Ještě jednou krásné odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři, příznivci čtvrtého odboje kanálu doktora Vajíčka. Všechny vás moc zdravím, pevně věřím, že v tuto hodinu už máte časy udělat kávu trošku na díl. Mám takové zajímavé téma, které si myslím, že mnohé z vás bude zajímat. Takové trošičku filozofické na zamyšlení, takže pokud by to někoho nebavilo, tak samozřejmě chápu, že to už teď vypnete. Každopádně já mám moc rád takové ty neprotřelé filozofy, jako byl Ladislav Klíma na přelomu 19. a 20. století, co se válel ve zdechlinách a provozoval takové zajímavé věci, ale hlavně takové to, ta identifikace s Bohem. Jo? Na něj navazující další, jako Egon Bondy, Ivan Martin Jirou, zvaný Magor a tak dále, až teda přes ty české býtníky, schodaře, kteří přišli s tím desetiletým zpožděním, uvolněním v 60. letech a sbírka Hora Láv a Ginsberg, že jo, v 50. letech býtníci ve Spojených státech amerických, kteří potom v 60. letech ztráceli ten vliv a navazoval teda na něj, když to nerad slyšel a on se vlastně nekamarádil s nikým, ale to byl Charles Bukowski a tak. A dostáváme se až k té nynější době, kdy nějak jako chybí lidé, kteří by se více jako vymezovali proti tomu, co se v té společnosti děje, a nemyslím tím teďkon hloupě, jako ta holčina ve Spojených státech amerických, která teďkon natočila to video, které je virální, já jsem ho včera sdílel na Telegramu, kdy tam vyčítala rodičům, že ji porodili a že se s ní neporadili o tom, jo. Tak to není na nějakou filozofii, to je jiný obor, říká se mu psychiatrie a ta slečna by měla změnit prášky nebo lékaře. Jo. Ale mě s tím jako došla jedna docela taková jako zásadní věc, jo, že jako jestli to takhle s tou společností půjde dál, tak jako končíme, jo, přátelé. Už jsme teda jako vlastně v podstatě neskončili. Já když vidím ty plakátovací plochy, místy někde v Německu, v Bavorsku jsem to viděl dokonce, kdy tam takhle je žena, ta kojí a tam je napsáno, že je to, jako, jestli se zamyslela nad tím, že tady zanechá uhlíkovou stopu. Jo. A ta společnost už tak jako zblbla, že dneska už v podstatě není moc rozeznatelné, co je to rácio, co je to správné, co se zakládá na vědě, na nějakém pragmatismu, inteligenci, realitě a co je jako mimo a jestli to jako je for, nebo to ty lidi myslí vážně. Jo? A oni to jako evidentně prostě myslí vážně. A to mě trošku děsí, že tam není žádná nadsázka v tom. A tady třeba u nás teďkon máme, určitě všichni znáte pana doktora Hnízdila. A pan doktor Hnízdil napsal velmi pěkný, otevřený dopis České lékařské komoře, proč tam končí, že nezaplatí členský příspěvek a tím pádem vlastně skončí, pokud Česká lékařská komora nevydá zprávu o tom, že se spletla v covidismu a že ty represálie a dogmatismus, trvání na farmalobby mohlo poškodit spoustu lidí. A taky spoustu lidí poškodilo. Takže vlastně pan doktor Hnízdil se tím pádem od 1. ledna roku 2024 po 40 letech nebude lékařem v tom pravém slova smyslu, jako to tady máme v České republice, ale bude léčitelem. Jo? Takže zůstane mu sice titul MUDr., ale nebude moci vykonávat lékařskou praxi, protože pokud chcete vykonávat lékařskou praxi, tak jste sešněrováni tím, že musíte být v rámci této organizace, kterou já už dlouhodobě považuji za naprosto zločineckou organizaci v čele s těmi nejméně schopnými, a to ještě jako říkám celkem kulantně, jo. Nebudu jmenovat, každý si to doplní, tam poslední, kdo opravdu kopal za doktory a něco jako chtěl dělat, tak byl doktor Rád, jo, jinak ty ostatní, to byla prostá katastrofa. A to samé je třeba v advokaci, jo? Že máte advokátní komoru a když prostě máte advokaci, po třech letech uděláte zkoušku koncipienturu, tak
vlastně jste advokátem, že jo, složíte zkoušky a tak, to je i v soudcovské linii, samozřejmě to samé platí u státních zástupců a tak dále. Já chápu, že musí být nějaká organizace, která vás jako zastřešuje a vy se tam můžete ještě třeba dozdělávat a vydávají publikace a tak. Tomu všemu jako rozumím, ale u té České lékařské komory už dávno nejde o zájem lékařů nebo dokonce snad zájem pacientů. Jo. To jsem si nevšiml, teda, že by tam byl nějaký velký zájem pacientů. Krásně to teď bylo vidět právě u toho Kratomu. Zaplať pánbůh, tady teda jsem poprvé v životě souhlasil s lidma, jako je Zdechovský a Michalejda, jo, kteří se o to zasadili, že ten Kratom zůstal. Ale tak jako můžete udělat nějaký dobrý skutek, i když i když jste úplně mimo. Ale jinak mně přijde ta farmalobby a všechno to, co se tady děje a to, kam nás to tlačí, tak to není dobrá cesta, přátelé. A určitě to není cesta k tomu, aby uzdravovali společnost. Naopak se domnívám, že mnohdy ty látky vám můžou spíše uškodit. Někteří pacienti, to jsem viděl velice často na výjezdech s záchrankou, když jsme kontrolovali tu léčbu, co ten pacient má, tak tam byly léky, které si dokonce odporovaly a vůbec je nemohl ten člověk brát současně. A kdyby to byl jeden případ, tak to beru, ale těch případů tady můžu vyjmenovat stovky, ne-li tisíce, takže je vidět, že opravdu ta lobby je tam obrovská, chodí do těch ordinací, těch praktických lékařů a samozřejmě, že mnozí z těch praktických lékařů tohleto nepřijímají a nechtějí dárky a takovéhle věci a léčí podle toho, jaké mají vědomí a svědomí, ale někteří to také úplně tak jako nedělají a jako v každé jiné profesi prostě nic nebude nikdy jako 100% super, ale mě na tady tom děsí to, jakým způsobem, kam až to dospělo a kam se to celé vlastně může ještě dostat. Takže ta farmalobby je obrovská, zničující a dojí na ruku prakticky všechny státy. Samozřejmě, že jsou léky, které jsou potřeba a zaplať pánbůh za ně, že šel ten vývoj v té biologii takhle dalece, v chemii a tak, to je všechno jako super. Ale vezměte si, když si z minulosti, kolik těch léků se podávalo špatně a pak se to zjistilo až za několik desítek let, že ty léky vlastně škodějí, že jo. Naopak zase jsou léky, které se vrací a ono ne nadarmo to má v angličtině označení drugs, jako drogy, že jo. Protože třeba LSD, vemte si LSD, které se hojně užívalo v 60. letech prakticky všude a pak se samozřejmě zjistilo, že to jako není úplně dobrý, že tam jsou taky schýzy a tak a že je dobré asi jako s každým lékem, že jo. Prostě nemůže, neexistuje lék, který není nebezpečný nebo nemá nějaké vedlejší účinky. Mnohé ty léky mají těch účinků vícero, mají více těch složek. Jo? Hlavně třeba u analgetik, tam je to velice často. Takže je potřeba opravdu, aby to dělali ty lidé zodpovědně a na druhou stranu, když potom jsou sešnírovány tady těmi organizacemi, jako je ta Česká lékařská komora a v podstatě, i když udělají chybu, tak ji nepřiznají, tak to asi nebude úplně správná cesta, že tam není žádná sebereflexe tady u toho. Takže takhle bychom určitě mohli vzít i jiné obory, ale právě teda konkrétně s tím doktorem Hnízdilem mě to docela jako překvapilo. Já vím o vícero lékařů, kteří nechtějí takovýmhle způsobem léčit lidi a nechtějí tomu podlehnout, ale pokud chtějí pracovat a vydělávat peníze, tak ho prostě nemají jinou možnost, než se vzdělávat v tomhletom systému, který funguje tak, jak funguje. Takže tady vidíte, jak je to celé prostě provázané o vzdělání, institucionalismus, nějaký vědění, věda jako taková a jestli jako tohleto je krok dopředu pro lidstvo, tak to si jako úplně nemyslím. Takže jsem zvědavý, co si o tom budete myslet vy. Tak mi to napište, přátelé, jak to vidíte, jak to vnímáte. Já se budu těšit na komentáře a popřeju vám, ať máte krásný zbytek dne.